Čau, čau, mě jmenuje David, nebo David Coxino, ahoj, ahoj, chci se vám takhle ozvat na rychlovku a chci vám prostě říct to, že není to tak jednoduché, jak se všechno zdá, nemám tolik času, nebo prostě i potom náladu a tak, pořád se něco děje, pořád něco řešíme, prostě spousta dětí, práce, auto a tak dále, je to prostě zkrátka moc a nemůžu rychle reagovat, nemůžu pořád editovat a sedět v počítače, prostě to nejde, prostě mi to děti nedovolí. A je to prostě všechno složité, teď máme konečně tu konzoli PlayStation 5 doma, konečně jsem za to úplně moc rád, šťastný a je to prostě pecka, je to super. Máme vlastně už dva ovladače, takže je to parádička, jsem si objednal, akorát jsem vzal takový ten druhý ovladač, on byl sice úplně nový, zabalený, ale je malinko odlišný a zdá se mi, že má slabší vibrace, ale ne, možná je to podle hry, absolutně nevím, každopádně to mám nastavené dobře. Takže nevím, nač ještě, nevím, jak je to možné, kde jsem to chytil, ale prostě strašně mi bolí v krku, úplně škrábe, úplně šílený, tyjo. Už několik dní, ale dávám do sebe lentilky, jakože pastilky a jo, bonbony, já jsem chtěl říct alkohol, ne alkohol, ale ty, jo, antikol. Já mám výpadky normálně, prostě ze všeho blbnu. A tady Tomášek mě musí ještě rozčilovat takomu flágnu, že se na mě odletí do Polska zpátky. A s okluzorem. Tami, pojď sem na video, pojď. A necebu se stolem. No pojď. No, tak je můžeš pozdravit. No, no Tomášku, pojď. No. A pojď říkat na tady. Potom mi za mnou, pojď. To je ten lumpik, který mi dává taky silně zabrat. A zlobí. Nezlobím. Ty nezlobíš, že vůbec? Ne. Ne, on je vlastně nejhodnější miminko. On je hodný, on nic nedělá, on je úplně v pohodě. On nám pomáhá, hraje si s miminkama. On je hrozně hodný Tomášek a já ho musím pochválit. Tomášku, zítra ti koupím vrtulník. Vrtulník? No tak určitě, koupím ti aj tank, autobus, hasičské auto, policejní, koupím ti co chceš, na co si ukážeš, to ti koupím. Ale je tu jeden háček, víš jaký? No, jaký je tam v tom háček, Tomi? Protože je háček, protože je jodu a zase bude taková chvilka a zase bude. Tomi, Kaufland už zatím není, až 5. dubna nám to otevřou v tom Valmezu a stejně Kaufland je drahý, takže tam stejně půjde jenom na chleba a mlíko a cibuli a brambory, protože budou v akci a jdu domů. Takže tak, ale Tomášku, proč ti nekoupím auto? Protože to je zlý. Dobře, tak jsem zlý. Aha, já si myslím, že řekneš, že nemám penízky. Jo. Protože penízky má jenom máma. Velká máma má hodně penízků. Ale donut. A donut ti koupím, to ještě najdu 10 korun. Ne, mamina. Jo, mamina, že? Mamina má hodně peněz, že? Ta je bohatá. Ona ty peníze tiskne na té nové tiskárně HP 2730 a to je jedna baseň, dámy a pánové. Jak originál, úplně parada. Podnikám doma. No tak určitě, podnikáme z domova, ale máme takový kšeftík, ale nic vám neřeknu, samozřejmě je to tajný, takže to nemůžu prozradit, jinak bych z vás musel zastřelit, takže tak. A pokračujem dál. No tak a Tomášku, co budeš dělat zítra, jdeš do školy? Jo. Už zase do té školy, že to je hrozné ta škola, že? Jo. Mě to taky nebavilo, jsem nerad chodil do školy. A školku vůbec, jsem vždycky chodil za školku, jsem chodil. A ty? Taky budeš chodit za školku. Tomášku, já s tou mluvím, Davide. On si radši bude lepit nějakou lepku na oko, ale on si má lepit okluzor. A on si dává nějakou náplast, já to nechápu. Tomi. Davide. Dobře. Davide, já se tě zeptám, kolik máš roku? Dva. Jo, ty máš 2 roky. Ty vole! Ne, 2, 4, 8. Ty krása, takže jemu je 2 roky, 4 roky a 8 roku. Tak teď si z toho vyberte jedno. Říká se,
Količka, ale si mi je to sest. Aha, kolik? 7. 7? Ne, že je spatra. Je to 2, 4, 8, 9. Fakt? Tak počkej, a co v té školce? Co tam děláte? Počkej, Tomášku, stopni to. Co děláte ve školce? Když přijdeš do školky, řekneš, Matýsek. Dobrý den, já jsem Tomáš. Matýsek. Jo, tak řekneš, čau Matýsku, ahoj. Ne. Ne? On říká, ahoj, debida, a říká, no. Kdo to je, a zase Matýsek jde. Dobře, a s čím si hrajete, nebo co děláte celý den vlastně ve školce? Matýsek. Takže Matýsek, prostě celá školka je Matýsek. Ne, on je 5, 7, 8, 9, 10. A proč? Já tomu vážně nerozumím, on mluví asi čínskou řečí. Ne, říká se 7. 5, 7. A co to je ty čísla, ty jsi nějak spojený s mimozemšťanama, ne, protože... Ne, mám 2. My víme, že ty mimozemšťani jsou mezi náma, to je úplně jasný. Jsou, já jsem tady před chvílou jsem teleportoval, já jsem stál a zrazu jsem byl na zemi. Normálně teleportáci. Ne, počíka jsem chodit do školce, protože tam je Matýsek a Rona. Aha. A se tam je Matýsek a protože Amáka vzduchala, protože ona vzduchala brýle. Cože Matýsek ti z brýle? Ne, a Malaka to dělá, protože on to spadne a zase byla, a zase spadne. Já ho zastřelím. Tomáš jí dělá blbosti. Vy děláte blbiny, že? Jo. Jo? A baví vás to? Ne, říká Amálka. Aha. Amálka, a co dělá Amálka? Protože já zabývá a zase budu vzduchat. Už zase, jo? Aha. No, Tomášku, a všichni zlobí a ty si hodný. Takže všichni zlobí a ty si hodný. Jo. No tak to je bomba, no tak už já mě fále, to je vzorový syn, to je prostě bombardák, to je fraje. Ty mi, a mami zlobí? A maminka zlobí? Ne. Aha. A tati? Jo, ne, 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 zlobíva, ne. Ne? To mi nedáví tam prosím nohy, jo, třepeš s tím. To mi dívej, jak se to třepe. Jo. A se tě zeptám na takovou otázku a rychle mi odpověš. Jo. Na jakou zeleninu teď myslíš? Zelenou. Jak to? Řekni mi hned první zeleninu, která tě napadne. Zelenou, říká práci, jde zelenou a žlutá zelená. Víš, co to je zelenina? Bálo syna. Okurej. Ne, říká šera. Co? Šera. Jaká šedá? Já se ptám. Ne, on říká šedá. Počkej, řekni mi zeleninu. Zelenou. Ale ne, jakože... Ne, on říká zelenou. Tak mi řekni něco z ovoce. Ovoce. Ježišumana. Ne, já se říkám ovoce, je to jak já se... Protože je pro kozla a se karíček, protože je pro mlékev a zase to... Je ovoce jabka, ne, hrušky, melon. Jo, to... A zelenina? Jo. Je? Jabloko, ne. Jak? Ne, doma! Doma je jabloko. No, máme jablíčka, ale už ne, moc není. Ne, tam nemáme. Z Polska, no, ale už dochází. Když se vidíš, je po a kdo jabloko. Nám tady papá jablka? Nela. Nela? Aha. Ne, a bude tam jogurt, protože to sní. A zase budu dostovat. A co ty myši tady? Je tady tam se voz a zase bude tady lezla. Že oni tady hodně myší tady, že? Jo, protože tam lezla. Oni vždycky bude... chodí láže do postele, že? Jo, a tady byl a tam spadl. Jo, jo. A zase to tam a zase to spadne. A večer tady straší, že? Jo. Že já vím. Já se taky lekla. Jsi se taky lekal jinak. Jo. Ty se to ne. Ano, já jsem se lekal. A jak se ti líbí nová konzole PS5? No, protože mě tam chodí a zase bude do škodce. Super odpověď, takže mi nerozumíš. Jo, už... Počkej, a pojď ke mně blíž, nechodí mimo kameru na tebe, diváci nevidí, oni jsou na tebe zvědaví, protože ty jsi budoucí hvězda, ty jsi youtuber. Ne, říkám, že to bude do kaflanku zase peníze. Ale nejde do kaflanku, ale říkám, že ty budeš budoucí youtuber, rapper jo. A budeš prostě prezident České republiky. Jo, podívej, má telefon. Přesně tak, má telefon a už je to ředitel.
Podívejme na tak. To. Jak říkám, hele, chci říct s tím, že prostě nestíhám, je toho prostě moc a ne, unava. Ne, protože já to chodila si tak do školky, je píše. Já vím, hele, co bych za to dal chodit do školky? Co bych za to dal chodit ne, do školky? Ne, Míša, Amáka a... A Jennifer. Ne, Míša, cena, je to Amáka. A ty uznáš? Ne, Míša, Amáka a Matýsek. Ty vel, krásně to mluvíš. Ne, všechno on, když, mluví. On když chce, tak řekne něco fakt pěkně a něco... Ne, říkám Míša a Rada dobře. A zase. Dobře, a teď si projdeme nějaký slovíčka, jo? Ne, už říkám já ti řeknu, Amálka. Počkej, ty Amálko, já ti řeknu slovo a ty ho zkusí říct taky, jo? Já to chápu, jo? Já vím, že to chápeš, tak řeknu aloe vera. Vera? Ano, výborně. Ananas? Ananas. Výborně. Mm. Brambory. Bombory. Výborně. Pojďte a řekni, cíje automotive. Cíje motore. Tak, super, úplně parádně. A teď řekni ještě naše auto. Renault. Ne, počkej, já nemyslím. Ne. Počkej. Renault. Renault. Megane. Megane. Scenic. Scenic. Ty kráso, to si dal dobře. Ne? Dobře, tak to bych chtěl odměnu, hle, máme tam čokoládu nachystanou, jo, z Polska. Ne, máme všechno čokoládu. Dobře, koupíme vajíčko. Ne, já můžu vajíčko, všechno. Jo, můžeš všechno papat? Jo, a, ne. A zubarce už chodit nebudem. Ne, ta voda tady škrábat, protože ta zuby a zase budu škrábat. Právě, zmiš papat tolik sladkého, víš? Ne, nemůžu sačkat. OK, to by bylo asi všechno, už tě asi trápit nebudu, nevím, jaké slovo by mě ještě napadlo. Jo, řekni třeba, umíš říct lokomotiva? Mokláta? Ne, neříkám! Ne, Amalkláta. Ne, Amalkláty. Řekni, Amalčina lokomotiva. Či je Amalka a čili. Tak, výborně. Neříkám! A umíš říct paprika? Paprika. Ty kráso, brambory. Brambory. Jablko. Jablko. Citron. Citron. Banán. Banán. Školka. Školka. Ne, už je šokta. A počkej, a teď se tě zda, a jak řekneš šroubovák? Šoprák. Šopák, jeeej, přesně. Šopák. A umíš říct slepice? Slepice. No to bylo krásný, hele, a kohout? Kohout. Pes. Pes. Kocour. Kocour. Koťátko. Koťátko. To není vůbec špatný, ale traktor. Traktor. Ty krása. Ale jsi fakt dobrý. Ale tak já ti děkuju za rozhovor. Děkuji za takový náš společný vlog. Ještě ne. Otec se synem, co? Díky se mi synem, protože to sní a zase bude a může dělat, protože je to protože no. Protože again, protože to sní. OK, dámy a pánové, hele. To se tam nechám. Jestli se vám líbí tohleto ne, video. Díky to sní, sir. Počkej, Tomášku. Jestli se vám líbí tohleto video, tady společně s Tomáškem, jak si tady kecáme, jo. Tak rozhodně zanechte like, zanechte komentář, ať vím odezvu a můžeme se tady znovu sejít takhle krátce. Takže Tomášku, já ti děkuju. Děkuji. A společně se tady loučíme s diváky, mějte se krásně, fajn a zatím čau. Čau. To mi tam. Ahoj. To bylo dobrý, tak čau.